Zdravíčko, zdravíčko, zdravím vás a je to uhry... počkejte, já si zazoomuju. Samozřejmě vy víte, u který je to hry... Hero Push. Jenom mě teďkon jsem si to nějak moc zoomnul. A musím si teď zjistit, jak to bude s tím zoomem. A jak vidíte, máme... Frostnovu... Siponmana. Aha. No, začneme každopádně, můžeme sát manu. A máme tady prosnohu. Já, pomlčka kam? 3500. Kakam. To kam 200. Je tak akorát. Uvidíme, co je to slam. No, perfektní. Já si myslím, že skvělý hrdina na začátek. Mohl bych tam pomoct týpkovi, ale já budu tady zatím to řezat dole. Uvidíme, jestli jdou upgrady. Zatím nejdou nepřátelské upgrady. Uvidíme samozřejmě, jak se nám bude dařit, ale jednotky tam zatím budeme nechávat. Tak, uděláme slam. Vypadá to, že hrdinové tady se zdolejškou vůbec nejdou. Nějak dlouho to načítalo, ale naštěstí nikdo nelívnul. Tentokrát asi pojedu elfy, jakože elfy moc nejezdím. Ale pojedu elfy. Snad se elfy, nevím, jestli jsem někdy jel. Ale můžeme vysát manu, nevím z koho, z tebe asi manu nevysaju. Teda, že bych manu vysál sám ze sebe. Vypadá to, že jejich týpek jeden nehraje. Proto. A to je na čase využít, protože připravíme o prachy. Což bude perfektní situation, já si jdu z něj vysát manu. Kolik stojí vysání many? 40, takže jdem vysávat. Mě tady nikdo nic neudělá. Výtečně, saju to z týpka jak blázen. Týpka jsem sem nahnal, takže ho můžu toho hrdinu zabít. To už má trojku. Tím pádem, že já ho teď využiju toho, že on je AFK, můžu vydělat prachy. No, jako zaseknout jsem se tady nechtěl zrovna. To ještě týpek nehraje pořád. A myslím si, že se začne za chvíli... Musím ho vysát. A už je tady a hraje, to je špatný. Tak, týpek jde do mě, já z něj trošku vysápnu manu. Výtečně. Koukám, že nás tamhle nahoře tlačej, ale to nevadí, já tady ještě trošku budu být. Nebudeme zaostat. Cože? Prýsti? Tolik? Nejradši bych vysál manu z někoho. Třeba z tohohle týpka. Ano, dej mi co nejvíc. Moc mi nedal, hajzl. Tolik. Já čase vás zabít všechny. A musíme si trošku dobít manu, já vím, že tam dole. To ne to, ale nesmí nám zabít moc jednotek, tak jdem trošku zeslamovat. Tak, hezky dolů. Z těch prístů by se možná dala vysát mana. Ne, nedala. Nedala by se vysát.
Skvělý, skvělý. Ty klidně pošlu do útoku, jdem. Ale s tímhle hrdinou jdu dolů. Nevím, kolik bude sát, jak bude sát rychle manu, ale dáme si manu na dvojku. Já se budu spíš soustředit na tu manu a Frostnovu. Ochrana před viry a hrozbami, jdi do prdele. Aký byli skurvený. Tak, jo, tohle to upgrade potom. Tak, teď bychom si mohli udělat jednoho buldera. A udělat ty mágy, když on možná ty mágy pojede. Uvidíme, uvidíme, jestli to pojede on. Nebo ne. Aspoň ty mágy, který dávají plus ten armor, by určitě nebyly jako špatný. Co tady týpek dělá, jo? On si to ničí sám, jo. Já si to zničím, klidně, já si to zničím. Vyseju z tebe manu, děvko, pardon, to jsem říct nechtěl. A já z ní vyseju trošku many. Ti trošku pozlobíme. Yeah, on spáchal se vraždu, škoda. Tak to budeme mít méně peněz. No ale teď můžeme hardit tady na týpkovi. Bože, to jsou takový idioti ty lidi některý. Tak, trošku se šleháme. Já teda upgradeu dál. Dělám si tady jednoho buldra. Udělám si... Training center si udělám tentokrát a možná... Možná udělám ty mágy, aby nás healovali. Teď na začátek to není špatná taktika. Děláme tady ten slam, ať mi to... Tak, ať mi to nedrtí ty lučičnice. Tebe bych mohl vysát, holčičko. Tak, hezky pojď mi manu, pojď. Ta si to ani nevšimne, hele. Tak. Kolik to stojí, ten žebrák? Počkat, počkat. To není tady v té. Ten se trošku spletl. Aha. Aha, Frenzy a Berserker Strange. Já jsem sem dal hold position nějak, do mě tady, jak to tady do mě sypou. To se mění na tom, že jedeme rozsekat. Jdem jí vysát trošku, vysajem jí trošku. Vycucáme jí. Blood? No, náš, říkej mi, že náš spojenecký hrdina padnul. Co to je za šulina se mnou? Ježišimare, podívejte se, on se nechal zabít hrdinu od jednotek prísteckých. A teda aspoň myslím, že to tak bylo. Takže to je absolutní loser. Nebo je tady dole? Ne, je to loser. Blood a FK, ne, ne, tak počkat, počkat, počkat. Allies. Tak kde je ten hrdina? Opravdu, to vyžijo, nechal si ho zabít. No jo. Dementi se poznají, tak jo. No, nevím jak to dělá, ale se dostávám na prdel. Dobrý, lučišnice to přežili, taky jsem šoupnem trošku na kraj. O, oh, týpek dělá ty prísty, no takže to dělat nemusím. No to je legendární. Jsem
Tak. Frost znovu. Mrsknem sem Frostnovu, už mají taky tyhle ty psychoblázny. Musíme trošku dobít manu. A já potom sundám, až sem přijdou. Tak, ono to nějaký ten menší damage dá. Plošnej. Jdeme sundat, všichni. Mě nějak nejezdí myš, tyhle, to je, mám pod tím zase nějaký chlupy. Mám mi skurvená. Přestala jezdit, no, když se dovedí dostanou chlupy, jak to je konec. Nenechte zvednout Fénixe, správně. Tak, co tady dělá Worker? On bojoval, jo, vážně. To jsem od něj opravdu nečekal. Tak, co tady máme dál? Jeden kdyby dělal prísty, druhý kdyby dělal šamany. Sunwell Essence, Deep Sea Magic. Heal, takže to on udělal heal. Slow ability není taky špatná. Frenzy, Burst Strength, Improvised Beast Rage. Na tyhle ty snad jde každý upgrade. Improved range. Tady na výhoda tady těch outlevsů, že na ně funguje každý upgrade, když se na ně podíváte. A pak na tady ty dragony může taky každý upgrade, takže to se vyplatí. Ale já teď hledám Firebolt ability. To je tady něco, co dělá... Já teď bych měl asi s tím hrdinou jít do boje, co? Já to tady nečím mě tak debil. Key Bohdan lift game. Můj společný kretén, který si nechával zabít hrdinu od podělaných mágů, shitů. Jako vážně. Tak jo, dámy a pánové, tak tohle byl Heropush, já to nebudu asi hrát, i když, proč ne, bude sranda. Máme 3,5, tak to průbnem za 2,5, uděláme si ty. Portni se ty kokoté. Na mě poslal na všechno. Mě chce zabít. Asi. To vypadá. No a asi se mu to povede. No tak jako když mi jeden líbne, tak mě porazí. No tak kdo by to byl řekl, že jo? Ale hoši, ta taktika s těma magama. Prísti. To je zajímavý, to jsem ještě neviděl. Nějaký namaslý. Takže on udělal prísty. Já se tady podívám. Mage contract. Co to dělá? Spawns a mage. Aha, mage je něco jiného než priest. No, ale priesty jsou dobrý. Každopádně těžko se asi ubráním proti dvou, když mi jeden líbne. A tady vypadá, že byl sám, jo. Nekecej. A kde vzal tolik jednotek? To mi nepřijde, že by byl sám. Líbnul ten dole, ale tady ten ne. Tak se podíváme se. No tak fakt byl sám? A on je sundal, jo. Tak co pak má tak speciálního? Má dobrý útok. Má dobrý útok na jednotkách. Ono zase upgradenout ty slabé jednotky, jestli to spawnuje rychlejc? Nevím.
Ale ještě se mám asi co učit. Každopádně se mějte a uvidíme se u dalšího Heropuše.